Ahoj děti, dnes se pustíme do strany nadepsané E prázdný obdelník. Začneme prvním cvičením. Vidím, že je zde delší zadání. Pojďme si ho přečíst společně. Tak jdeme na to. Přečti, říkej, vytleskej a vybarvím míček. Dobře, tak čím začneme z toho zadání? Začneme čtením. Co budeme číst? Vidím, že vedle červeného míčku je znázorněné slovo, které má na začátku slabiku. Přečtěte. Děkuji. Zopakuji po vás. Me. Vedle modrého míčku je zase znázorněné slovo, a první slabika tohoto slova je: přečtěte, protáhni. Výborně, lé. Tak a nyní budeme říkat, co je tady na obrázcích. Tak tady jsou, ne jeden, tři meče, pod tím jsou. Léky, tady je lékař, a tady je namalovaný metr. Výborně, tak to jsme si řekli. To máme splněnou další část. A teďka budeme vytleskávat, mhm, pomocí tleskání rozdělovat na slabiky. Tak si ukážeme ty meče. Tak, prosím, vytleskejte se mnou. Tři, čtyři, me. Aha, a teďka ještě jednou, ale řekněte jenom tu první slabiku. Hm. Výborně, takže budeme tam kreslit červený nebo modrý míček. Bylo na začátku slova meče, me nebo lé. Výborně, bylo tam me, takže sem připadne červený míček. Víte, jak budete pokračovat? U těch dalších třech slov. Výborně, děkuji. Takže přerušte video, dodělejte cvičení a připravte si pastelky, protože po společné kontrole, porovnání řešení si ještě ukážeme interaktivní cvičení. Dejte se do práce, dodělejte cvičení. děkuji. Takže jak jste pokračovali dál? Léky, léky, lé. Modrý míček, lékař, lékař, lé. Opět modrý míček. Metr, metr, me. Červený míček. Říkal jsem, že to porovnáme, takže ještě jednou tady to řešení, které zmenším, aby jsme to viděli dobře. Červený, modrý, ano, modrý, červený, máme to správně. A říkal jsem, abyste měli připravené pastelky. Dobře, ty čtyři. Poslouchejte kolegu. Lanovka. Říkal, lanovka. Jakou slabikou začíná slovo lanovka? Nevíte? Tak, pomůžete si jednoduše. Rozdělte na slabiky. Lanovka. První slabika. La. Kde je napsáno la? Zvedněte barvu. Výborně, červená. Tak, to bylo první slovo. Další, už nebudu tolik pomáhat. Poslouchejte. Mapa. Rozděl si to na slabiky. Řekni si tu první, prohlédni, vyber a ukaž barvičku. Tři, dva, jedna, teď. Mapa, ma. Maso. Rozděl, první slabika, prohlédni, vyber. Barva, modrá, maso, maso, so, ma. Letadlo. Letadlo, jo. Mhm. Barvička nahoru. Letadlo, le. Lavička. Tak, už vám to jde lépe. Lavička. Lavička, la meče. Hmm, to jsme dělali. Meče. Meče. Me. Malina. Aha. Rozděl na slabiky. První slabika. Barvička. Děkuji. Malina. Ma. Fajn. Takže jsme si procvičili a zvládáte daleko lépe určování první slabiky ve slově.